Ho tam zbušej s Max Greenem hnedka. Dva z pěti bojovníků v rámci... Děkuju, Domy, děkuju. Děkuju, Liano. ...a tím třetím je nováček v řadách Clash of the Stars, Jan Brunzla. Jo, Brunzla! Koukej na něj, to je on! To je on! Co to... Co to by... Co... Co to by... Co... Ne... Ne. Vlastně děkuji za lidi osoba, děkuji. Máme tu další novou tvář po Honzovi Brunzlíkovi, která se v Clash of the Stars objeví poprvé. Na gala večeru jsme ho už viděli. Je to účastník mnoha reality show, mnoha talentových...